Pharrell Williams, americký zpěvák, rapper, producent a skladatel s neuvěřitelným nadáním. Tenhle na první pohled skromný chlapík udává v hudbě úplně jiný a neutřelý trend a už nějakou dobu patří mezi špičku hudebního průmyslu. Jaký drží světový rekord a pro jaké známé zpěváky napsal úspěšné songy? Pokud tenhle talentovaný kluk zdědil hudební geny, není známo. Maminka byla učitelka, tatínek údržbář. Ve škole měl přezdívku Skateboard P, protože rád jezdil na skateu. Nakonec ale na střední vyměnil prkno za bicí a klávesy. V té době ho při školní talentové soutěži objevil producent, který skládal hity například i pro Michaela Jacksona. Pharrell se při soutěži předvedl s kapelou The Neptunes. Podepsali kontrakt a jejich hudební kariéra se mohla začít rozjíždět. Než se ale Pharrell do hudby opřel naplno, pracoval chvíli i ve fast foodu. Vyhodili ho ze 3 restaurací a do 4. už nevzali, protože prý připaloval hamburgery a kradl kuřecí nugetky. Kdyby tenkrát věděli. Kapely The Neptunes se později odloučil jeden z členů a vznikla tak nová skupina Nerd. The Neptunes posloužil jako název pro producentské duo Pharrell Williams a Chad Hugo, který je také jeden z členů skupiny Nerd a s Pharrellem spolupracuje už od střední. Kromě toho, že kluci píší hudbu pro sebe, začali spolupracovat i se světoznámými zpěváky. Z jejich dílny vznikl například song Britney Spears Slave for You, který tuhle zpěvačku vrátil zpátky do hudebního světa. Spolupracovali i na úspěšném songu Daft Punk Get Lucky. Za něj si dokonce odnesli 2 ceny Grammy. Mezi dalšími, pro koho skládali, jsou například i Beyoncé, Gwen Stefani, Jennifer Lopez, Shakira, Madonna, Janet Jackson, Jay-Z nebo Snoop Dogg. Pro Grammy si šel Pharrell i za produkci alba Justina Timberlakea Just Field. Pharrell miluje módu a je to znát nejen na jeho osobitém stylu oblékání. Založil si i vlastní obuvní a oděvní značku. Udává tak nové trendy nejen v hudbě, ale i v oděvním průmyslu. Jeho další velkou vášní jsou auta. V garáži má pěknou sbírku těch nejnadupanějších sportáků, mezi kterými nechybí Porsche nebo Ferrari. Stejně jako řada jeho kolegů z branže, i Pharrell se může pochlubit tetováním. Co je ale u něho zvláštní, snaží se některých obrázků na těle zbavit a nechává si je postupně odstraňovat. Sám sebe Pharrell proslavil nejvíce v roce 2013 s hitem Happy, který původně vznikl k filmu Já padou v 2. Pro miliony lidí se tahle písnička stala hymnou štěstí. Zpívali si ji po celém světě a po vzoru originálu natáčeli svoje verze videoklipu. K tomuto songu dokonce vznikla i 24-hodinová verze videoklipu, kterou se Pharrell zapsal do Guinnessovy knihy rekordů. Píseň byla nominovaná na Oscara a získal za ní 2 ocenění Grammy za nejlepší solový pop song a videoklip. V současné době má už celkem 11 těchto prestižních ocenění. Kromě skládání hudby si Pharrell umí užívat i osobní život. Má o 7 let mladší manželku a k 8letému synovi mu na konci letošního ledna přibyla ještě trojčata. Kromě svých dětí se stará i o cizí. Založil si totiž charitativní organizaci, která pomáhá dětem od 7 do 20 let. A jak začínala svoji kariéru Meghan Trainor, tak to vám prozradíme už v příštím dílu Music Spy.